Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u skoro posledního diktátu k učebnici Česky krok za krokem 2. A dnešní diktát bude k 19. lekci, jejíž téma je Česká historie v letech 1948 až 89. Pojďme na to, postup je jasný. Posloucháte, píšete, potom si kontrolujete, co jste ručně napsali a také čtete nahlas a posloucháte sami sebe. Jestli potřebujete, video si zastavíte, zpomalíte nebo zrychlíte. Nezapomeňte, že se můžete přidat na Telegramu do skupiny Čeština pro cizince aneb iLearnCzech. Budu moc ráda, když mě podpoříte na www.patreon.com/iLearnCzech a nebo se stanete členy mého kanálu na YouTube LearnCzech Online. A teď už jdeme psát, zase to bude 10 vět. 1. Vyznáte se v historii své země, nebo se jí příliš nezabýváte? Vyznáte se v historii své země, nebo se jí příliš nezabýváte. Vyznáte se v historii své země, nebo si jí příliš nezabýváte? 2. V poválečném Československu se k moci dostali komunisté. V poválečném Československu se k moci dostali komunisté. V poválečném Československu se k moci dostali komunisté. 3. Během komunismu byl znárodňován neboli zestátňován soukromý majetek. Během komunismu byl znárodňován neboli zestátňován soukromý majetek. Během komunismu byl znárodňován neboli zestátňován soukromý majetek. 4. Kvůli vykonstruovaným politickým procesům byly pronásledovány statisíce lidí. Kvůli vykonstruovaným politickým procesům byly pronásledovány statisíce lidí. Kvůli vykonstruovaným politickým procesům byly pronásledovány statisíce lidí. 5. Komunistický režim se neobešel bez ideologických plakátů. Komunistický režim
se neobešel bez ideologických plakátů. Komunistický režim se neobešel bez ideologických plakátů. 6. Součástí každodenního života obyvatel se staly fronty na nedostatkové zboží. Součástí každodenního života obyvatel se staly fronty na nedostatkové zboží. Součástí každodenního života obyvatel se staly fronty na nedostatkové zboží. 7. V roce 1968 bylo Československo obsazeno armádami zemí Varšavské smlouvy. V roce 1968 bylo Československo obsazeno armádami zemí Varšavské smlouvy. V roce 1968 bylo Československo obsazeno armádami zemí Varšavské smlouvy. 8. Vzhledem k cenzuře nemohly některé knihy legálně vycházet a šířily se samizdatem. Vzhledem k cenzuře nemohly některé knihy legálně vycházet a šířily se samizdatem. Vzhledem k cenzuře nemohly některé knihy legálně vycházet a šířily se samizdatem. 9. Vlastnictví cizích měn nebylo legální, lidé je museli odevzdávat státu. Vlastnictví cizích měn nebylo legální, lidé je museli odevzdávat státu. Vlastnictví cizích měn nebylo legální, lidé je museli odevzdávat státu. 10.
V období komunismu byla vystavěna spousta panelových domů, takzvaných paneláků. V období komunismu byla vystavěna spousta panelových domů. Takzvaných paneláků. V období komunismu byla vystavěna spousta panelových domů, takzvaných paneláků. Je to všechno, takže teď prosím kontrolujte a nahlas čtěte. Vyznáte se v historii své země, nebo se jí příliš nezabýváte? V poválečném Československu se k moci dostali komunisté. Během komunismu byl znárodňován neboli zestátňován soukromý majetek. Kvůli vykonstruovaným politickým procesům byly pronásledovány statisíce lidí. Komunistický režim se neobešel bez ideologických plakátů. Součástí každodenního života obyvatel se staly fronty na nedostatkové zboží. V roce 1968 bylo Československo obsazeno armádami zemí Varšavské smlouvy. Vzhledem k cenzuře nemohly některé knihy legálně vycházet a šířily se samizdatem. Vlastnictví cizích měn nebylo legální, lidé je museli odevzdávat státu. V období komunismu byla vystavěna spousta panelových domů, takzvaných paneláků. Je to hotovo? Napsali jste to správně? V čem jste dělali chyby? A co vy a minulost vaší země? Znáte historii dobře? Zajímáte se o ní? Těším se na vaše komentáře a mějte se krásně. Nashledanou.